Krásný dobrý večer, vážení přátelé, vítám vás opět u sledování našeho živého vysílání na YouTube. Dnes si budeme povídat na astrologické téma a budeme řešit úplně k blížencích. Já jsem doufala, že budeme moct třeba zase vyfotit ten úplněk, ale dneska je silně pošmourno. Je to klasický listopadový den, takže asi úplněk neuvidíme. Nicméně nejen tedy, že úplněk je v blížencích, tomuto znamení vládne Merkur, takže může docházet k takovým zvláštním napětím ohledně komunikace, ale zároveň Merkur je taky retrográdní a o tom si budeme dneska také povídat a taky si povíme o dalších vlastně fenoménech astrologických, které zrovna v tuto chvíli aktuálně vládnou. Jinak ještě než předám slovo Jitce Bártové, bych vám ráda sdělila, že jsme již připravili také pořad, kde budeme mít několik hostů a bude to zase náš malý Silvestr na konci prosince a bude tam opět vystupovat naše skvělá Jitka Bártová, Soňa Sofie a taky Helena Eclová a ještě jeden zase tajemný vystupující nějakého muže a toho tajemného muže nemám ještě ho nemám namluvenýho takzvaně do toho pořadu, takže ještě si musíme někoho najít, nicméně budou to 4 lidi a na konci prosince se těším, že nás budete sledovat. Ale teď už zpátky k úplňku v blížencích. Můžete nám, přátelé, všichni napsat, kdo jste v blížencích a kdo co pociťujete. Můžete to napsat do chatu, který je po pravé straně vedle videa. No a kdo by chtěl a kdo by nás chtěl podpořit, tak dejte i hned like tady tomuhle tomu videu, ať máme hodně lajků, protože čím více lajků máme, tak tím více nás YouTube bude preferovat a servírovat ostatním. Takže přátelé, já v tuto chvíli u nás vítám v našem virtuálním dálkovém studiu nebo telemostu Jitku Bártovou. Ahoj. Ahoj, Ahavuško, a krásný dobrý večer všem přátelům a příznivcům transformace. Já vás vítám v dnešním vysílání. Je to takové velice zvláštní úplňkové vysílání, jelikož úplně k nám právě probíhá ve vzdušném a zároveň i pohyblivém znamení blíženců. Takže všem ahoj v dnešním vysílání. Ahoj, ahoj, zdravím do Českých Budějovic. Kdo ještě Jitku nezná anebo neví vlastně, kde se nachází, tak Jitka je vědma, která má vlastně svoji poradnu a věštírnu velice blízko hlavního náměstí, tedy vlastně v Českých Budějovicích. Už jsou tam nějaké adventní trhy u vás? Na náměstí už jsou trhy. Už tam stavím teda na hlavním náměstí tady v Budějovicích, tak už jsem jela kolem a stojí tam stánky a připravují tam adventní trhy, ale zároveň nám tady i v Českých Budějovicích staví i kluziště. To oni to dělají každým rokem. Tak to je dobrý, jako. Já jako to z náměstí docela znám, já jsem tam párkrát hrála s kapelou někde hned vedle v takovém klubu a je to tam velice krásný, takže když jsme se rozmýšleli s Ondrou, kam pojedeme se podívat na adventní trhy, tak jeden z nápadů bylo do Budějovic, protože to náměstí je opravdu velice tajemný. A jako vím, že ty trhy tam byly moc pěkný, skoro srovnatelný se Staromákem tady v Praze. Nicméně hned v úvodním vlastně, jak jsi se představovala, jak jsi mluvila, tak jsi se lehce zadrhla a jak je vidět, tak ten retrográdní Merkur je mrcha, co? A ty jsi mi říkala před vysíláním, že se ti dějou opravdu děsivé věci v rámci té techniky, ale možná, že tvoje síla bohyně prostě už tu techniku úplně likviduje, jako. I to je možný, Ávuško, děkuju, ale ono to taky znamená, že já jsem střelec a ve svém životním horoskopu, čili nativním horoskopu, mám planetu Merkur ve znamení střelce a tím, že se nám opět dostal Merkur do stagnace, čili je retrográdní, takže právě působí takový ty kolapsy, potíže a mohu se přiznat, že ta technika mi kolabuje, prostě hroutí se a nejenom to. Zrovna dneska jsem měla takový zajímavý zážitky, šli jsme s manželem nakoupit do makra a platila jsem platební kartou a vůbec prostě mi to nechtělo vzít ani platební kartu, i když tam mám finanční prostředky na nákup. Dokonce i co byla paní pokladní, tak jí to nechtělo ani vyjet, teda tu účtenku. Pak vedle mě stál jeden pán, chudák, a ten si koupil obrovský šampáňo,
A když ho dával do košíku, tak rub ho prostě šampáňo na zemi, rozlitý střepy, ale vlastně kamkoliv jsem dneska vešla, co byly i obchody, tak všude povídali, nevíte, co se to děje, tak jako by se ptali takhle lidí. Nám tady všechno kolabuje, nejdou nám mobily, ale hlavně to teda byly ty pokladny, co měli, a nebo takový ty, jak se platí prostě, jo, těma kartama. Platební terminál. Jo, asi platební terminál, přesně tak. Tak, no, tak bylo to na jedné straně veselé, ale na jedné straně taky hrozivé. A ještě se nám stala taková zvláštní věc, jelikož včera nám přišel jeden pán vyčistit plynový kotel, tak já radostná, máme vyčištěný kotel konečně, zase budeme hezky fajrovat, jupí, super. A ono se stalo to, že on v tom chvatu a zmatku prostě vůbec nebyl pečlivý. To je takové to nedotahování věcí do konce. A nedořel kohout a nám tady unikal plyn. Takže když jsme se ráno zbudili, tak plno smradu prostě v našem domečku, tak jsme teďko museli obvolávat a bylo i velice složité se domluvit a zařídit, aby nám to přišli opravit, takže nakonec manžel to všechno vyřídil. A až večer, chvilku před vysíláním, opravdu až za tmy, zase přijel opravář a řekl, že opravdu vůbec nestíhá, co se teďkom děje, a ty kohouty řádně utáhl, takže věřím, že už všechno, že už budeme spát klidně, že už všechno je super. Ale můžeme se setkávat i s tím, i mně se to děje takové poslední 3-4 dny, že noc je bezesná, anebo já usnu na hodinku a pak se probudím a zase koukám prostě a chodím. A to já slyším ze svého okolí taky. A pak já mám v rodině hodně střelců. A vlastně ta rodinka, kteří jsou taky střelci, protože úplně ke blížencích, ale pochopitelně naproti blížencům se nachází ohnivé znamení střelce, tak ta rodinka mi říká, že prostě mají buď divoké sny, anebo opravdu nespí. Jo. Tak je to takový velmi zvláštní čas, když říkáme adventní čas, ale velice zvláštní čas, a vlastně když říkáme adventní čas, a že se blíží i čas vánoční, tak vlastně bylo to 22. listopadu letošního roku. Nám již přišlo sluníčko do znamení střelce. Já přeju všem střelcům krásné narozeniny a slunce bude ve znamení střelce až do 21. prosince letošního roku, kdy převezme svou vládu paní Zima, čili začne klasický zimní slunovrat. A bude to teda tím vstupem slunce do zemského a kardinálního znamení kozoroha. Ale až do toho zimního slunovratu ještě ty dny jsou velice hektické, velice náročné a je to zároveň i vlivem retrográdních planet, které se nacházejí v pohyblivých znameních. Jelikož i když říkám, že střelec je ohnivé znamení, ale zároveň se počítá mezi pohyblivé znamení. A my máme ve střelci jak planetu Jupiter, ještě teda aspoň, že máme Jupitera v přímém chodu, zároveň je tam slunce a teď i v zásadě je tam zaseknutý Merkur. A Merkur je planeta orientace, mysli, komunikace. Prostě je to taková planeta našich myšlenek a dorozumívání se s okolím. A pakliže je Merkur retrográdní, tak nás opět upozorňuje na nějaké nedotažené věci, jako jsme měli doma ten nedotažený toho kohoutek, toho plynového kotle. Můžeme se teda i zadrhávat. Já jsem dneska dokonce i přišla na to, že se nám
pod vlivem toho dnešního úplňku i mění hlas, jelikož úplněk v blížencích v zásadě působí na komunikaci, na to centrum té komunikace, působí teda i na paže, na ruce, na plíce, na průdušky, čili na dýchací cesty. A někdy se i stane, že najednou buď sami sebe slyšíme zcela v jiné tónině, nebo se nám mění zase hlas. Takže i tímhletím se s tady tím vším setkáváme, anebo teda mi se dneska děje to, že se i docela slušně zadrhávám. Tak se snažím aspoň artikulovat, aby mi bylo hezky v tomto směru rozumět. Ale pak máme ještě takové další planety teda, protože my jsme si říkali, hurá sláva, Venuše už nabrala přímý směr a spousta lidí se radovala, konečně planeta lásky, planeta souznění, planeta harmonie se nám rozběhla a nachází se v tomto okamžiku ve vzdušném znamení váh. Tak je to i velice příjemné. Ona tam chvíličku působila i ty nové známosti, nové kontakty. Ale zároveň Venuše se teď postavila, dívám se i do horoskopu, do takového postoje, čili planetárního postoje, že je ve vahách, je teda v přímém směru, takže není zabržděná, ale zároveň Venuše ve vahách nám vytváří opozici na retrográdního Urana do znamení Berana. A Beran vlastně zobrazuje naše já, právě třeba i tu naší mysl, naše já, prostě naše pocity, takové to vnímání. Jo? Takže Beran je marsovské znamení, je pod vládou planety Mars, je to naše životní síla, živočišno, energie. A jak je to postavené i přes toho Urana, Uran je změna, on je takovej rebel, planeta rebelství, změny, touhy změny, něco přenastavit, ale zároveň i zobrazuje takové to řešení té naší duše, jo, uvnitř sebe prostě, on nám tam může vyjadřovat i takovou určitou nespokojenost. A jak působí i na tu Venuši, tak prostě ty vztahy se stále dočišťují, ale prosím pěkně, už s tím rozdílem, jak Venuše nabrala ten přímý směr, teď prostě fičí jako o závod na toho zaseknutého Urana, vlastně jako by tlačí nebo působí, že už ty rozchody jsou definitivní. A já mám spoustu klientů a spoustu případů, dokonce jsem včera i věštila na dálku po Skypeu, bylo to, prvně jsem věštila i na Sejčili, takže to bylo takové velice zvláštní. A tam jsem i dělala věžbu, že už je to definitivní rozchod, protože absolutně veškeré informace, nejenom podle postavení planet, ale informace, co přicházejí, všechno mi ukazovaly, tak jsem ty informace předávala. A teď si vemte, že třeba ty druzí, anebo pochopitelně i vy, takže ono se to těžko přijímá, tohle slyšet, ježiš, už nic neočekávejte od toho vztahu, jo, smiřte se s tím. Já většinou teda upozorňuji, že říkám, nelpěte na to, co je, nebojte se opouštět a říkejte si, že si vždycky můžete polepšit, pak když je pochopíte své příčiny života, svou karmu, své životní lekce, které tím okamžikem můžete vyléčit a uzavřít a věci se dají krásně do pohybu i v těch vztazích a v láskách, je to vždycky jenom přes to pochopení. Takže ono to teď právě graduje k té završenosti, to, co je ukončeno, nebo to, co má být ukončeno, skutečně ukončeno je. A to na mě teda také působilo velmi zajímavě. Nejlepší zkušenosti jsou uzískávány právě v té poradně z příběhu klientů, lidí, kteří přicházejí. Takže to bylo velice zajímavé. A ještě, když jsem opravdu porovnávala to postavení planet, já to krásně nazývám, co pak nám sdělují, co nám povídají hvězdy na nebeské klenbě,
tak mohu jenom potvrdit i podle toho, v jakých stupních ty planety stojí, tak mohu opravdu jedině potvrdit, že je to i slučitelné s tím letošním rokem, který je jedenáctkový, a že ten rok i karmicky ukazuje prostě to dočištění si těch vztahů, protože je to rok vztahů, a i v zásadě to ukončení. A ještě taky, jestli můžu ještě chvíličku pokračovat dále, dokud ještě teda mám nit řeč, tak Merkur v čase úplňku nám stojí teda v tom retrográdu na 10. stupni ve Střelci a vlastně tady ten Merkur ukazuje rozhodování se. Jo, rozhodování se, vlastně Merkur je mysl, já to nazývám orientace, ale je to ta naše mysl, neboli síla myšlenky. A teď, jak je tam zabrždění, tak najednou přemýšlíme. Jo, soustředíme se na tu sílu myšlenky, přemýšlíme. A vlastně v té planetární konstelaci, i jak stojí na 10. stupni, tak mi to zobrazuje svobodnou vůli, že jenom my svou svobodnou vůli můžeme rozhodnout ti, co bude dál. Jo, že teď máme skutečně ty své životy v těch svých rukou, že nikdo to nemůže za nás vyřešit, nikdo to nemůže za nás prožít. A já tím říkám, nebo upřednostňuji, nebo prostě sděluji ty informace, že je tady to opravdu velice dobré si tady to uvědomit, že už jsme takové ty samostatné jednotky, samostatné bytosti odpovídající za svá rozhodnutí. Já vždy říkám, buďme v tom vědomém stavu, já to nazývám stav bdělosti, a rozhodujeme se a hlavně vůbec nemějme z toho žádné obavy, žádný strach. Není vůbec důvod, protože když se rozhodnete i pro nový začátek a uvědomíte si svou hodnotu, vlastní hodnotu duše, tak pak nic jiného není, než se vám tak nastartuje ten život, který vás bude směřovat, posouvat zase třeba o značný kus zase dál. Tak to bylo taky krásné vidět. Ještě tady zmíním, já ji zmiňuji velice ráda teda, jelikož i já sama ve svém životním horoskopu mám černou lunu ve znamení vodnáře. A i já sama ve svém životním horoskopu mám nejenom slunce, ale také Merkura ve znamení Střelce. Akorát v životním horoskopu mám Merkura v přímém směru. A proč takhle to říkám? Já mám ty planety hlavně v přímém směru. Ale proč tady to téma i zviditelňuji, že jestli máte vy ve svých horoskopech více planet retrográdních, nebo většinou planet retrográdních, čili zabržděných, a nebo když se díváme a děláme predikce toho děje, těch příběhů a těch planetárních konstelacích a ty planety se nám najednou zaseknou a postaví se do té retrogradity, čili do toho retrográdního postoje, tak vlastně tohle nám vždy zobrazuje téma takové, kam se máme zaměřit nebo kam máme my lidé soustředit vlastně pozornost. Ono nám to právě báječně zobrazuje to, co potřebujeme v svém životě zpracovat, vyčistit a vyřešit. Jo? Takže čím více je retrográdních planet v horoskopu, pak hodně záleží, kterým domem ty planety putují, tak tam se nám zobrazuje nebo zviditelnuje
zviditelňuje to krásné téma toho života, na čem my potřebujeme zamakat a co si potřebujeme ještě dokončit, protože tam se právě objevují ještě ty nespracované lekce i z těch minulých životů. A když nemáme zpracované, pochopené i ty minulé životy, tak se nám vracejí do tohoto života i takzvané bolesti. A to je právě i téma té černé luny, protože černá luna není planeta, ale je to fiktivní bod na oběžné dráze měsíce okolo Země, čili je to takzvaně karmický bod, který zobrazuje nejenom minulost, obrazuje i temnou minulost, ale hlavně bolest a stín naší duše, čili i to zranění naší duše. A pak záleží, kterým znamením ta černá luna cestuje. A ona nám od 5. prosince cestuje vzdušním znamením vodnáře. Já vím, a vy mi říkáte, že ji máte také ve vodnáři, nebo spousta klientů a spousta lidiček mi říká, že ji má také ve vzdušném znamení vodnáře, zrovna tak jako já. A černá luna bude setrvávat ve vodnáři, tuším, že je to asi do 3. května příštího roku. Pak nám přestoupí do vodního znamení ryb. Ryby jsou posledním znamením zvěrokruhu, čili ona tam dokoná svou pouť a zase začne od toho berana, což se bude dít v únoru roku 2020, přejde do znamení berana. Ale... Je tady drobná korekce, prosím tě, Jituško, omylem si řekla, že je to od 5. prosince, prosím tě, ta černá luna ve vodnáři, ale je to od 5. srpna. Tak se omlouvám. Lidi se nemátli. Takže od 5. srpna, prosím pěkně, letošního roku. Retrográdní Merkur působí i u mě na komunikaci, na vyjadřování. Takže opravuji, prosím, od 5. srpna. Ale já jsem chtěla i tím říci, že vlastně ta černá luna ve vodnáři nám zase zviditelňuje právě i to téma, i vlastně včetně těch retrográdních planet, aby jsme se od něčeho osvobodili. Jo, aby jsme si prostě zpracovali tu minulost, pakliže ještě ji nemáme zpracovanou nebo doléčenou, a nakonec se nebáli osvobodit, jelikož vodnář je znamení ideálu, je to vlastně znamení pod vládou planety Uran. A Uran je planetou velkých změn. Uran je takový krásný rebel prostě. A je to revolucionář a přináší do života právě ty zvraty. A ten vodnář přes tu černou lunu, neboli černá luna ve vodnáři, tam zviditelněla to téma, osvoboďme se z těch okovů prostě, z té manipulace a i od té kompletní minulosti v tomto směru. Tak já chvíličku zase předám slovo, jestli mohu, Áhuško. Určitě, hlavně si doplň tekutiny, dej si piťánko. Já bych ráda ještě naše diváky vlastně pozvala možná koho ještě na poslední chvíli, ale od zítra a pozítří probíhá festival Ezotera. Já to tady dám na ukázku a my tam budeme mít takzvanou free zónu zítra a je to v Praze 4 a je to vlastně, to je Pankrác, stanice metra Pražského povstání a tam vlastně budou tito naši skvělí lídři tady našeho kanálu mít přednášky. Začíná Ondra, pak bude Jarda Greenwald, Krištof Koucký, Helena Heclová a potom já. A potom tedy toto bude ten první den, můžete se tam s námi setkat, to bude zítra. A vlastně tím, že je to free zona, tak je to zdarma vstup samozřejmě, je to hned u vchodu do té haly, to je Pankrác, mimochodem je to místo, kde zároveň dělá meditace v Praze vždycky Petr Chobot. Takže kdo chodí na ty meditace, tak to snadno najde. No a potom bych ještě ráda pozvala, přátelé, druhý den mám já ještě jinou takovou akcičku. Tam taky na tom samém místě a teďka nevím, jestli to najdu. To byla by škoda, kdyby ne, protože jsem se tady crcala s takovou krásnou grafikou a když to nenajdu, tak to bude smutný příběh a vypadá to, že to nenajdu, takže bezva. Ale jedná se o to, že budu mít takovej workshop vlastně, který bude
zaměřený na zpívání a ono to totiž souvisí silně s tím Merkurem. Jo, on je teda retrográdní Merkur, tak to mě teda jako vlastně trošičku, teďka když to vlastně Jitka řekla, tak jsem se trošku jako ne vylekala, ale lehce jako mě to nabouralo, jako rozhodilo sandál takzvaně, protože jako zpěvový workshop v době retrográdního Merkuru, to jsem zvědavá, jak nám to dopadne. Nicméně možná, že tam právě máme možnost odblokovat tu pátou čakru a prostě si tu komunikaci poladit. Tady je teda ta grafika, je to prostě taková zpěvová dílna hodinová, kde si budeme zpívat a budeme ladit vokály a zkusíme každý najít svůj nejmilovanější, nejlepší tón, který nás nejvíc harmonizuje a nejvíc nás těší a budeme prostě dělat různý takový jako fajn věci, takže taky na té ezoteře, ale v neděli od 14 hodin budu mít teda takovýhle workshopík, který bude vlastně naladěný teda na retrográdního Merkura, takže bych řekla, že vlastně to je v pořádku, protože budeme odblokovávat pátou čakru tady v rámci tohohle workshopu, takže kdo by chtěl přijít. No a nevím, jestli se Jitka už zrevitalizovala. Ano. Jo, tak já ještě teda tady ještě rychle udělám jednu věc, ještě tady pozvu přátelé, jsou to všechno takový skvělý super akcičky, takže kdyby někdo chtěl dorazit na náš sraz, který bude taky o 14 hodin, ale bude to 1.12. v Praze. Samozřejmě je vstupné zdarma, znova podotýkám, protože lidi mají někdy pocit, že když máme sraz, takže tam budeme vybírat nějaký vstupný, určitě ne. Přijďte tam, budete si s náma moc popovídat, bude tam Míra Zelenka, spousta dalších, Jarda Greenwald, Krištof Koucký s Ditou a spousta dalších lidí, který si s váma pokecají tady v této restauraci nahoře v sále a budeme tam si užívat prostě odpolední párty. Takže o 14 hodin v sobotu. No a chtěla jsem ještě říct, já jsem si dneska totiž zjišťovala, kdy začíná advent, protože mě to zajímalo, minulý rok to bylo takový divný, protože vlastně 24. bylo v neděli, nebo v sobotu, nebo tak nějak to bylo a teď se nevědělo, jestli tohle, jako se, jak se to počítalo, jo. Minulý rok to vypadalo, že ta ezotera právě byla už první adventní víkend, ale nebylo to tak. A tak jsem si zjistila, že vlastně první tedy adventní neděle, tak jak to má být a správně, jak to je, tak je 2. vlastně 12. Takže první adventní svíčku můžete, přátelé, zapálit. 2.12. nicméně je to vlastně čas, který je úplně nejdelší noc a nejkratší den. Je to teďka, bude se to teďka zhušťovat až k tomu slunovratu a je dobrý to znova zopakovat možná pro lidi, že prostě Vánoce křesťanský jsou naroubovaný na původní keltský svátek, který oslavoval slunce, návrat slunce. A je tam vlastně toho 21. je prostě slunovrat, 21. prosince a v tu chvíli začíná vlastně novej rok, nebo jakoby novej rok v přírodě, že prostě pomalu se začne připravovat jako ta příroda vlastně, nebo ne, bude ta zima, ale prostě začíná zim, jako no zkrátka víte, jak to myslím, prostě přichází zpátky to slunce. A já si myslím, že jestli teda můžeme něco uctívat, něco čistého, něco důležitého, něco zásadního, proti čemu nemůže nikdo nic mít, tak je to uctívání slunce a toho, že se od té chvíle zase začne navracet světlo a že vlastně se budou prodlužovat ty dny a to si myslím, že je všechno velice důležitý. Zkusme milovat víc tu planetu a jít s tím kolem roku a kdo teda samozřejmě věří v Krista, nikomu to neberu, nicméně kdo nevěří vůbec v nic, tak si myslím, že by mohl to slunce uctít, protože bez slunce by opravdu tady ten život nebyl. Takže předávám zase tobě slovo a těším se teda na další velmi zajímavé věci. Co nám a já jsem chtěla říci, že to řekla tak nádherně, že bez slunce by tady ani ten život nebyl, protože slunce je planeta pochopitelně životadárná a slunce potřebujeme. A já jsem tady ještě teda chtěla trochu i se zmínit. Já teda nejdříve řeknu, že slunce, tak já začnu hned tím sluníčkem, mám to připravené, slunce a planety vlastně jakoby pochodují nebo transitují jak určitými znameními toho zvěrokruhu, ale zároveň i určitými úseky života, což jsou vlastně domy.
A oni vlastně to všechno prochází, to sluníčko, například sluníčko je v jednom znamení 37, proto říkáme, rok má 365 dnů cirka. A oni vždycky nám ukazují nebo nás směřují i v tom životě, jak naší planetu Zemi, ale i každého jednotlivce, takže směřují i přes ty lekce nebo přes to poznání i k takové určité završenosti. A také tam, kde se nachází i v kterém znamení hodně planet, tak zase je to určitá pro nás zkušenost. A tím, že je teda ten Merkur teď ve Střelci zablokován, já říkám zablokován nebo stagnující neboli retrográdní, a zároveň Merkur teda ovládá všech pět smyslů, tak on tam i zablokoval třeba i některý, nebo i stačí jeden z těch pěti smyslů. A ještě my máme pátek, úplně ke teda v blížencích. Blížencům vládne Merkur, proto si povídáme i o této důležité planetě. A pátkům vládne zase planeta Venuše, protože již v dávných dobách bylo tenkrát objeveno pouze 7 planet. A oni, ty hvězdáři, byli tak šikovní, že určovali přesně planety, komu jak náleží planeta, podle toho, v kterém dnu v týdnu, z těch 7 dnů v týdnu, se děťátko narodilo. A tak tam byla přisouzena ta planeta. V dnešní době, protože už těch planet je daleko více, tak se setkáváme s tím, že například blíženci mají dvě planety, jo, že jsou znamení, které obsahují dvě planety, štíři mají taky dvě planety. A vlastně, tak a teď jsem ztratila úplně, no Merkur působí hezky. Teď jsem chtěla i tímhletím říci, jo, už jsem zpátky u Venuše, už mi to tam hezky naskočilo, že vlastně jsou důležité vlivy nejenom toho Merkura, ale zároveň i té planety Venuše. Takže Merkur, pět smyslů, orientace, naše mysl, náš rozum a Venuše, láska, vztah a cítění. A mezi sebou, teď je to jako kdyby to bylo na vahách, jo? Takže mezi sebou teď se to takhle, ty energie houpají prostě, rozlišují a vlastně my se snažíme i sami v sobě nacházet takovou tu určitou vyváženost, harmonii, anebo si to všechno zharmonizovat, jo? Nebo můžeme i prožívat v tomto čase určitou nerozhodnost, váhavost, jo, k čemu se přiklonit, anebo co zrovna, do čeho máme jít, pro co se rozhodnout, co zrovna máme v tomto směru udělat. Luna je ženská planeta a v blížencích teda nám působí i na tu komunikaci a hlavně na ty dýchací cesty a hlavně také na ty průdušky. Plíce. Merkur je zase planeta, která zároveň ovlivňuje i nervovou soustavu. A to já bych tady mohla opět to, já jsem chtěla říct zpestřit, ale to není úplně takové zpestření, bych tady i mohla i říct nějaké zkušenosti v posledním čase, i z té mé poradny a hlavně i tento týden, co bylo, že jak i ten Merkur je retrográdní a působí na nervovou soustavu, tak skutečně já jsem si zažívala s klienty, co mi chodili do mé poradny, byla opravdu tam panovala hysterie prostě, zhroucenost, lidi najednou prostě měli pocit, že ztrácí i nad svým životem sami kontrolu a docela i mluvili z cesty, jo? Měli prostě takový ten pocit a strachy, že druzí na ně útočí, že na ně dělají nějaké nekalosti a něco špatného na ně sesílají.
A měla jsem tam vlastně i jednu paní v tomto týdnu, kterou znám i už několik let z poradny. A úplně jsem byla z toho úplně překvapená, protože mi přišla a byla úplně bez vlasů, jo. Takže jak je tam i vliv té psychiky a těch nervů, tak teď v posledním čase jí úplně vypadaly vlasy. Takže tam měla snad 3 vlasy na hlavičce a jinak úplně pleš, jo, paní 60 let, jo, takže ta psychika dělá skutečně svý a paní mi tam mluvila i z cesty, jo, takže tady to je opravdu už na jiné rozbory a na absolutní v tady tom léčení. Tak já se snažím jej tak hezky doporučovat, aby jsme všichni si probouzeli tu naši životní energii a aby jsme stále byli právě v tom stavu bdělosti a setrvávali i v té pozitivní mysli, můžeme říci. My si říkáme, proč zrovna tento úplněk je zase silný. Protože nejvíce planet právě je v těch pohyblivých znameních. Jednak teda Luna je v těch blížencích a v čase úplňku, přesně v čase úplňku, kdy gradovala, tak se nacházela v 7. astrologickém domě, což jsou vztahy, smlouvy prostě, takže pozor na smlouvy, co podepisujete. Takže vztahy, smlouvy, prostě mezilidské vztahy nebo celkově partnerské vztahy. A Luna je i tématem žen v těch blížencích, zobrazuje ženskou energii i v 7. astrologickém domě. A následně teda pohyblivé znamení je i Střelec, tam také máme zásadní planety. A pak ještě pohyblivé znamení jsou Ryby. A v těch Rybách, já si to teď ještě rozkliknu, máme jak retrográdního Chirona, tak i v Rybách máme retrográdní planetu Neptun a ještě teda máme tady i planetu Mars. Jo, takže jsou to také takové stěžejní planety. Chiron, čili Kentaur, přináší takovéto léčení té hlubiny duše, našeho podvědomí prostě, ale je v souvislosti i s léčením. Má tam určité léčivé schopnosti. Neptun je taková planeta, která někdy nám může přinášet ty desiluze prostě, jo, podléhání i nějakým klamům, právě iluzím. A Mars v Rybách nám přináší mnohdy i extrémní únavu a on vlastně nám říká, aby jsme spíše, že se můžeme i při tom úplňku stáhnout do ústraní, když je to zvláštní úplněk, když úplněk blíženských vybízí právě předávání informací, to je všechno o těch informacích, prostě o komunikaci, ale v zásadě je to potřeba i o tom odpočinku a vůbec tady bych se nebránila tomu, nebo bych doporučovala, jestli se chcete právě stáhnout do své tichosti, do ticha, do ústraní, tak klidně se tam stáhněte a můžete si komunikovat tam, anebo si meditujte, anebo si pouštějte meditace, či CDčka, nebo si třeba můžete pouštět takhle i nějaké to vysílání, co má i Auška na těch příznacích transformace, něco, co vás obohatí, tu vaši dušičku, a dodává nebo ukáže vám ten smysl života, ale ono je to fajn tady to dělat si v tichosti, v ústraní, dát si sluchátka do ouše a celkově i sami pro sebe. Takže jestli máte tyto pocity, tak prostě klidně si to dopřejte, jo? Protože Mars bude vlastně, myslím, až do 1. ledna v Rybách, příštího roku, pak nám Mars přestoupí do znamení Berana. On do Berana patří a tam on zase chytne ten žár prostě a ta energie se rozproudí. Ale v těch Rybách on je takový odpočinkový, on je ve vodě, on je takový potopený, on je takový zasněný. Ale i když je v kvadrátu,
a on je opravdu i v kvadrátu, tak on je tam v zásadě i naštvaný. Vysloveně naštvaný můžu použít i hrubé slovo, že je doslova jako nasraný, naštvaný, prostě vzteklý, je takový bojovný, jo? Takže když se setkáváte i s lidma, kteří najednou vybouchnou, jsou protivní prostě, tak může to být i vlivem právě té planety Mars, že přesto, že je v přímém směru, ale právě ona tam působí ten výbuch prostě, i když je v tom vodním znamení, jo? Nebo určitou nespokojenost, nebo určitý i takový střet. Já ještě takhle přesně se podívám i do toho horoskopu. Říkám, máme velice zajímavý čas. Vlastně on ten Mars působí i na sluníčko a tuším i na toho Merkura, ale hlavně i na to slunce, a slunce je životadárné. Takže ono to chce klid, nohy v teple a při té únavě odpočívat. Například i já ve svým životním horoskopu mám taktéž Mars ve znamení ryb. Jo, takže když si někdo říká, no tak tady ten úplněk, ten opravdu teda graduje, tak ono to může gradovat a určitě to graduje u nás, u zrozenců, kteří máme i ty planety v tom svém životním horoskopu tam, kde oni zrovna procházejí, kde jsou v té progresi, čili kde ty planety zrovna transitují. Takže je to i takhle. Tak já zase předám chviličku slovo a už se, jestli bych mohla. Skvělý, skvělý, protože já zrovna jsem chtěla právě něco říct teda k tomu retrográdnímu Merkuru a k tomu vlastně, co se jako celkově děje, protože já tady se rozproudila totiž taková debata na chatu a ono mi to připomnělo jednu situaci. Jo. Já si myslím, že asi který divák, který nás zná, který nás sleduje, tak si dovede představit, jak extrémní množství práce je na tomhletom projektu a jako nakolik musím myslet věcí a co všechno musím řešit, aby to všechno prostě fungovalo. Jo. Kolik grafiky, kolik vysílání každý večer a tak dále. Jo. A tak mě, jako teďka jsem zrovna ve fázi, kdy jsem jakoby ve stavu, kdy jako jsem taková jako vzteklejší v rámci cyklu vlastně ženských dnů, že jo. Takže mě může fakt jako totálně nasrat to, když mi někdo na Facebook do zprávy na příznaky transformace jako na tu stránku prostě napíše, aby jsme mu jako poradili, co říkala Dita Koucká na jejich kanálu na Facebooku o nějakým románu, o kterým tam mluvila a aby jsme jí ho pomohli najít. Jako my, jako příznaky transformace. Takže přátelé, na základě tohoto jsme zrušili možnost, aby nám někdo mohl posílat zprávy. Protože to je fakt jako vrchol jako čeho? Vrchol čeho? Je to vrchol toho, že prostě se někdo snaží vysávat. Nebo já nevím, mě to totiž hrozně naštvalo. Já se ještě musím podívat pořádně do sebe, jako vlastně proč, jo? Protože jako ten oheň tam byl okamžitě, jo. A to souvisí s tím, co Jitka právě říkala, že jako Bůh ví, kde já mám teda toho Marze, asi taky někde nasranýho, nebo co, nevím. Ale prostě poslední tři dny je to tak, že fakt jako mám chuť po někom skočit. Ale tohle to byla jedna z těch věcí, které mě fakt nasrala. Jako co si ty lidi myslí, jo. My máme takový práce, já už nevím, já tady padám na držku, já nevím, co dřív. A někdo si mi napíše, aby jsme mu zjistili, o jakým románu mluvila Dita na cizím kanálu, jo. Kdyby to bylo aspoň našem vysílání, jo. Prostě přátelé, kdykoliv chcete nám napsat jako nějaký dotaz, že vůbec nemůžete něco najít, jo, tak přemýšlejte nad tím, co asi já v tuhle chvíli dělám. Protože já jednou rukou tady věším prádlo, druhou rukou se maluju na vysílání a třetí rukou tady stříhám přednášku. A někdo mi napíše takovejhle dotaz, jako mě už to fakt naštvalo. Jo. A potom prostě se divíte, že třeba potkáte někoho, nějakou celebritu, což my nejsme, ale já nevím, třeba potkáte Duška někde na festivalu, kde už tisíckrát někdo ho takhle opruzoval. A on fakt už na to tu energii nemá, jako jo. A je nepříjemný. A divte se prostě. Jo, že tohle prostě já tady vyzývám všechny naše diváky, tady sice se na nás kouká jenom 500 diváků, dobře, ale vyzývám diváky prostě, když nám budete chtít jako něco napsat, na něco se zeptat, tak třikrát přemýšlejte, jestli opravdu nemůžete nejdřív si poradit sami, než aby my jsme vám na Google www.google.com
hledali to, co vy si můžete sami najít. Jo. Prostě já totiž speciálně jsem člověk, který nikoho nevopruzuje a na 99% se snažím všechno si najít sama. Jo. A proto mě může naštvat, když prostě já jsem tak zaměstnaná, že prostě jako nevím fakt, kde mi hlava stojí. A někdo se snaží zasahovat do našeho jako klidu a pohody takovýhlema dotazama. Jo. Prostě zrušili jsme možnost, aby nám někdo posílal na Facebooku. To samý, jo. Furt, ty to taky, Jitko, řešíš. Jo. To je stejný téma. Jo. Neposílejte mi, prosím vás, do chatu na Facebooku andělíčky, abych je přeposlala někomu dalšímu a takhle. Já tam mám 4000 přátel, asi si nebo 5000 přátel, dovedete si asi představit, kolik lidí mi píše, ale ty lidi, já občas potřebuju, to jsou důležité věci třeba kolem vysílání, že jo, tak jako, nebo že někde se něco děje, tak já tam vlezu samozřejmě, podívám se, co mi ten člověk píše a on je tam andělíček přání, abych ho někomu přeposlala nebo nějaký úplně jiný kraviny prostě, jo. To je hrozně vyčerpávající. Jo. Když to někdo někomu pošle a ten tam má 100 přátel a jednou za týden mu někdo něco takového pošle, dobře, ale mě to prostě posílá i mrvére. Jo. A bohužel na tom Facebooku nejde zrušit, aby vám lidi neposílali zprávy. Jo. Takže jako to je, fakt je to někdy o nervy. A všechno se to týká právě toho retrográdního Merkura. Jo. Že mě to prostě už tvé, že mi připadá, že ty lidi jsou, ano, tady to někdo napsal, tady to někdo pěkně popsal, je to vrchol neomalenosti. Přesně tak, přesně tak. Prostě pokud nejste schopný si něco na internetu najít, jo, tak je to váš problém. Já za to prostě nemůžu a nemůžu vám fungovat jako internetová poradna. Já už mám pocit, že my jsme informační kancelář tady všeho míra, jako jo. Jako teďka to spustil totiž tady někoho dotaz, ale tak paní to jako nemyslela špatně, já to chápu, ale během vysílání, kdy si tady řešíme prostě astrologický témata tohle a najednou se tady někdo ptá, že Dita Koucká a Krištof Koucký, že jim jde špatně jako zvuk u videa. No. Jako prostě lidi, mně už je to takový to, že prostě ten poslední kamínek jako dokápne, jo. Prostě já nevím, já je nesleduju prostě. To je jako kdybyste se mě ptali, proč nejde video Olgy Pěchotový. Já ty lidi nesleduju. Jak to já mám vědět? A navíc jako na 99,9% je to problém ve vašem počítači. Jako jo. A nebo přesně, jak tady někdo chytře napsal, sledujte diskuzi pod tím videem. Jo. Ale prostě já vím, že my prostě se tváříme jako láskyplně, srdečně, opravdu ten srdce tam máme, baví nás to tohle dělat, ale tohle to jsou věci, které prostě zkrátka už jsou over, jako jo. Takže nejsme informační kancelář a potom se divte, že je člověk nepříjemný. Jitka to řeší totiž to samý na Facebooku, že se jí přidává do přátel obrovské množství lidí a posílají tyhle ty krávoviny, jo. Stejně tak, je neskutečný, na Facebooku fungují dvě takové zprávy. Jo. Neotvírat žádný hackerský prostě zprávy nějakého Fabrio, co a Alzony, nebo co jsou to hackři. To už asi 4 roky někdo posílá, v životě ten mail nikdo neviděl. Jo. A další, že v nemocnici někde v Košicích potřebují nějakou krev. Jo. Už mi to přišlo asi tak 500krát a poslední 4 roky. Není to aktuální zpráva, prosím vás lidi. Neposílejte to dalším lidem, jsou to blbosti. Tak, no, to jsem se rozvohnila. Ale prostě, jako, já jsem dneska zjistila v rozhovoru pana Stříbrnýho, že jsem asi muž, protože mám obrovský množství planet v ohni a prostě halt zrovna dneska, jako, to tam jako proudí docela silně. Jo. Včera mě deptal zase jiný chlápek, který, schválně mi řekněte, přátelé, napište mi do chatu, jestli vnímáte, že je v pořádku, když prostě já dám na naší diskuzní skupinu fotku pana doktora Karla Erbena, který podle mého názoru tady opravdu vyskoumal hodně zajímavé věci a propagoval ten homocystein, aby lidi si to měřili, dali jim na to ty B12 a tak dále. Jo. A ten pán prostě umřel, bylo mu asi 86 let. A já dám na diskuzní skupinu fotku pana Erbena a k tomu napíšu odpočívej v pokoji, rest in peace, Karel Erben, prostě člověk, který se zabýval homocysteinem. A tam mi začne prostě nějaký člověk psát, že to byl vyděrač, který prostě jenom vysával prachy, že neobjevil homocystein a že zkrátka jako to byl jenom, že si na tom udělal lukrativní biznis, jo, 86-letý pán, jo. A já jsem si říkala, dobře, tak jako
tohle to prostě já tady nechci. Tak já jsem ten jeho koment slušně prostě smazala. Protože mně připadá naprostý hyenismus, ale naprostý hyenismus, když se někde napíše rest in peace, prostě člověk, že ten člověk umřel a někdo tam na něj začne házet takovouhle špínu. Jako jo. No a když jsem to smazala, tak ten člověk stupňoval prostě teror a furt tam psal takovýhle věci. A když jsem ho vykázala ze skupiny, tak mě začal psát dokonce na Facebooku soukromí zprávy. Nedokázal pochopit, že když někdo umře a nemůže se bránit a je tam pietní fotka, takže je naprosto nevhodný tohle to jako dělat. A to je přesně zase ten retrográdní Merkur. Jako jo. Já si myslím, že by si se mnou mohla jenom souhlasit, ne? No a Ruško, na 100%, já to mám úplně to samé. A já už teda dneska dělám, že když přijímám lidi do přátel, tak okamžitě si nastavuju blokování zpráv, takže já si vypínám zprávy. Je to i ochrana mého soukromí, jelikož mě to pípá potom celý den a ještě nejlepší je teda hlavně od pánů, kteří mě prostě úplně ty zprávy zahrnují nějakýma komplimentama a pozváním na rande a všechno. Takže, milí pánové, jo, takže já jsem šťastně vdaná, mám svého manžela 41 let a nemíním s nikým s vámi chodit na rande, ale jako děkuju za pozornost, je to krásný, ale nepřijímám to a jestli mě chcete poznat, tak se normálně přijďte a zaplaťte si mé poradní věštění. Já vám velice ráda vyvěštím. Buďte grandi a buďte si na věštění, ale já nikam prostě nejdu, jo. Ale to bylo vlastně i tím, že už to bylo tak troufalé, že mě i začali na ten message volat. Já jsem úplně vykládám kartičky, dělám něco s horoskopem, já úplně naskočila na židli, protože teď to začalo a ten muž byl tak neoblomný, že já potom i ty lidičky házím prostě do blokace. Ono se to vlastně v tomto čase úplně zvrtlo, jakoby i ta technika úplně něco jiného. A já jsem v letošním roce nezažila tolik žádostí přátel, co chodí, za celou dobu, co mám dlouho vlastně ten svůj Facebook, jo, takže prožívám si tohle všechno taky, nebo telefony, můžete se jenom podívat a já vás nezdržím jenom chviličku, nebo kdy přijedete večer, já bych vám i mohla zavolat v 10 hodin, jestli se mi podíváte na tu situaci. Prosím pěkně, já taky ráda odpočívám a to už dávno spinkám. Nebo jsem u svého manžela, jo, takže takovéhle věcičky, no, ale zase teď opravdu je to takové, jako bych řekla, šílenství, teď se to hodně otevřelo tím listopadovým časem, jednak teda přebrala vládu ta tmavá část roku a jednak teda ty energie, ty planetární energie jsou opravdu velice náročné. Ukazuje se, že to bude náročné do toho ledna, můžeme říkat asi tak cirka do toho 7. ledna příštího roku, že to bude takové náročné, ale to neznamená, že nás jako by to mělo zastavit, jo, v tom životě, tohle to vůbec ne. Já teda ještě půjdu hezky dále, to tak, že jsme udělali takové krásné okénko, protože jsme také lidské bytosti, potřebujeme spinkat, mít své soukromí, jo, potřebujeme baštit, potřebujeme žít a přestože vystupujeme láskyplně, neznamená to, že se tady necháme úplně od těch lidí, jak se řekne, spranířovat, jo, úplně pohltit, jo, to prostě nejde. Je potřeba, aby každý pracoval skutečně i sám na sobě a přebíral fakt tu svou odpovědnost za ten svůj život. A já teď přejdu těm pohyblivým znamením, teda, když máme největší množství planet postavené v pohyblivých znameních, tak pohyblivá znamení jsou blíženci Střelci a také Ryby a Zemské panenky. A vlastně ve Střelci a v Rybách máme silné postavení planet a teď ještě v těch blížencích máme Lunu.
Proto i lidé, kteří se narodili v těchto znameních pohyblivých, tak mají velice, nebo mohou mít i velice zajímavé výživné období, jo? Tak se to můžou prožívat takto. Následně i Merkur teda patří do dvou znameních. Merkur je retrográdní a zásadně patří do zemské panenky. A ještě patří i právě i těm blížencům. Jako jsem zmínila, jsou to pohyblivá znamení. Ale to už jsou víceméně takové spíš ty astrologické obraty, co jsme si tady v zásadě tady v tom směru řekli. Vlastně on ten Mars v rybách, já tady mám i takový, já se vždycky i naškrtám, já to říkám v každém vysíláníčku, že velice ráda i píšu hlavně tuškou nebo propiskou, nejradši teda perem, tak já se vždycky také naškrtám nejradši, protože tam to vlastně v těch sešitech to hezky zůstane napsané, není to nic v technice, tady mi to pěkně zůstane, tak to už jsem si i naškrtla minule, napsala, naškrábla, že teda ten Mars je v kvadratuře na ten Jupiter do Střelce a že tam dává i to impulzivní jednání, ale že i ten Mars v rybách hodně působí nejenom teda na končetiny, ale zároveň i hodně působí na naše játra. Jo, a vlastně játra jsou zdrojem právě té impulzivní energie, lidově česky řečeno, že někdo řekne třeba z toho výbuchu nebo té steklosti, jo, takže je fajn i si ty játra svým způsobem, nějakým jakoby způsobem pročistit, něco s nima v tady tom směru udělat. Já bych teda ještě takhle přišla, než se ještě budu vracet k těm planetárním energiím v přítomnosti, tak já bych ještě teda tady přišla, že to období pokračuje dále, protože 7. prosince roku 2018 nás čeká novoluní ve Střelci. Takže milí Střelci, anebo vlastně všechny pohyblivý znamení, tak se těšte také, co se bude dít. A že při novu bude zase Mars a Neptun v rybách a bude v konjunkci. Jo? Konjunkce znamená to souznění, neboli to objímání se, to snoubení. Takže tam budou také velice silné planetární energie. Tak opravdu si i dávat pozor na podvody, na podvodníky, abyste prostě někomu nenalítli, zbytečně neuvěřili, nepodlehli iluzím. Protože teď jsem se i setkala s tím, s jednou paní, která dokonce na Facebooku nebo na tom Skypeu, jo, co to bylo, tak i, myslím, že to bylo na Skypeu, jak oni vystupují, jsou ty generálové, tak ona opravdu uvěřila a podlehla a poslala tam značnou částku peněz a přišla o peníze. A ještě v minulosti se mi to v mé poradně ještě stalo s jedním úžasným klientem, já už ho znám možná 15 let, a ten také uvěřil a také posílal penízky a nakonec skutek utek a akorát přišel o své finance, než poznal, že prostě jako to byla velká podvodnice. Jo. Takže v tady tom směru, protože i ten Merkur je spojený i s tou technikou, tak opravdu i dávat si pozor, s kým komunikujete, s kým si dopisujete. Jo? Je to tam hodně zprávy, e-maily, prostě Facebook, sociální sítě, tak si dávejte pozor, s kým si dopisujete, buďte obezřetní, nebo raději neodpovídejte. Já teda většinou v tady tom směru neodpovídám. A i to novoluní bude tématem těchto energií. A pak nás čeká 22. prosince, to už je ten příchod vlastně těch Vánoc, vrcholu Vánoc a štědrovečerní večeře, tak nás čeká 22. prosince roku 2018 úplně ve znamení raka. Rak je velmi citové, velmi emocionální znamení.
a slunce bude v kozorohu. A vlastně rak a kozoroh, to jsou důležitá, čili kardinální znamení. Takže ty energie tam budou také velmi silné. A při pohledu do horoskopu v čase i tohoto úplňku nedoporučuju ani o těch Vánocích, abyste zůstávali sami, jo? Protože můžou se tam zase zviditelňovat nějaké depresivní úzkosti, smutky, i když já ty Vánoce i dle teda těch Keltů, protože my si věšíme jmení a i dodržujeme tyto zvyky, ale máme i v zásadě i stromeček, která ozdobený vánoční, tak dodržujeme tyto zvyky, ale vlastně v zásadě vždycky říkám, že je potřeba i být s tou rodinou, jo, vlastně být s tou rodinou, nebo když nemáte rodinu, být s těmi blízkými, protože i já jsem si v poradně zažila, kdy ty lidi zůstávali sami a pak to opravdu i končilo tou depresí, anebo i tím odchodem teda vlastně z tohoto života, že ty lidi to neunesli a raději teda odešli dobrovolně, že si něco prostě udělali, jo. Tam bylo takový to sebepoškození. Takže tam se mi taky ukazovalo, že je to jedno nejkrásnější období vánoční, jo, ta radost prostě, jo, i ten klid a všechno, tak doporučuju spíše prostě si najít ty přátelé nebo lidi a nebo být i v té rodině. A ono se nám to v zásadě děje i pod vlivem karmických uzlů, které nám teď v listopadu přestoupily do zemského znamení kozoroha a do vodního znamení raka. Jo, to je vlastně ten dračí ohon a dračí hlava a právě tady teď ukazují i téma emocí, citů a hlavně i to téma této naší společnosti, co se děje ve společnosti a hlavně i téma právě té rodiny. A jak tam přestoupily ty uzle začátkem listopadu, tak já mám takový pocit, že právě tam se teďkom spustil ten Facebook a ty nálety a vlastně tady to nehorázné obtěžování, jo, tak jako najednou, kdyby se tam spustily i tady ty energie, protože jsem si vytipovala, zjistila, když jsem se tak koukala, kdy to začalo, tak opravdu nejvíce to začalo tím přechodem těch lunárních uzlů do těch kardinálních znamení. Ty uzle tam budou setrvávat až do půlky roku 2020. My celkově věštíme teda, a já už se moc těším, 30. prosince na to věštění velké, prostě na to sezení u Ávušky, na příznacích transformace, kdy to bude to sváteční povídání a predikce i na ten příští rok. Ale tímhle tím jsem chtěla říci, že veskrze už dneska můžeme věštit, že ten příští rok je to hlavně pod vlivem planety Jupiter. A Jupiter je planeta božství a je to hlavně teda planeta dobré vůle, vizionářství taktéž, nebo vizí. Je to planeta čistě duchovní prostě, je to planeta rozvoje, expanze a Jupitera vždy s radostí vítáme a on nám vlastně také 7. listopadu přešel do ohnivého a domicilního znamení Střelce, domicilní je v domicilu, čili on tam patří a bude tam setrvávat až do prosince roku 2019. Takže z pochopitelných důvodů tady děláme ty predikce, že naopak ten příští rok se nám bude dařit, že bude velice zajímavý i na ty kontakty se zahraničím, na cestování prostě, že bude velice zajímavý. Ale následně poté ten rok 2020 a 2021, tam už se úplně ty planetární energie otočí
a měla by přicházet i taková ekonomická krize. Taktéž já nedoporučuju lidem, aby si brali hypotéky, půjčky, na které absolutně nestačí. Největší blbost a kravina je, když lidi se mnou řeší, že by teda chtěli koupit si super pračku za 20 000, anebo super obrovskou televizi a já nevím co všechno, a že si to koupí na nějakou kartu prostě a že to budou splácet, jo, a že si to koupí i na toho Ježíška. Lidi, prosím vás, nedělejte to, je to prostě strašně hrozivý, protože si představte, že může se cokoliv stát, můžete přijít o práci, anebo já vždycky říkám, můžete zrovna třeba odpočívat, ulehnout, onemocnit a co potom dále. A nakonec vy zjistíte, že spadáte do exekuce, že vás nahání exekutoři a že to nemůžete uplatit. A zase to připomínám proto, protože i celý letošní rok mi chodí klienti, kteří už jakoby mají ty exekuce a já se teďko nemůžu vzpomenout, jo, a že už vlastně oni teda si vyřídili tu insolvenci, kdy teďko prostě těch 5 let jim udělali ty splátky, ale jsou také vlastně značně omezení, jo. Takže nemá smysl si brát nějaké velké půjčky prostě na něco, co vůbec nepotřebujete. A to už je taková ta predikce nebo to upozornění podle planetárních konstelací, protože věřte, že horoskop a hvězdy jsou úplně super, jo? To je úplně super, to se dokáže vypočítat tolik věcí prostě následně i na několik let dopředu. Tak i když zase záleží na každé lidské bytosti, co vysílá, jak žije, jakou cestou jde, ale že ten rok 2020 a 2021 může být opravdu už ekonomicky slabý a vy nemusíte mít potom na ty splátky, tak radši přemýšlejte na zadní kolečka, jak naopak si vytvořit nějaké zázemí prostě pro sebe nebo nějakou zásobu prostě si udělat, abyste byli absolutně v klidu a neměli tam nějaké nesmyslné dluhy. Takže já jsem to také i rozvedla teda psychologicky v tady tom směru, hezky i psychologicky, a zase předám na chvíličku, jestli mohu, slovo Ánušce. Super, perfektně, je to senzační, že jsme se takhle domluvili, že si budeme přehazovat ty slova, protože Jitka taky se potřebuje odpočinout a napít. Říkala jsem to i v minulém vysílání, říkám to i teď, když moderátor mluví, tak to neznamená, že jako moc mluví, ale ukažte mi někoho, kdo dokáže mluvit, kromě mě teda, 2 hodiny ve vysílání bez přestání. Jitka to teda taky umí, ale taky potřebuje trošku nabrat dech a podívat se zase do počítače na další konstelace, které teďka se dějou vlastně na nebi. A já jsem k tomu ještě chtěla říct, určitě, přátelé, určitě si hlídejte ty finance. Já jsem zase koukala dneska na ten rozhovor s Richardem Stříbrným na Cestách k sobě. Potěšilo mě taky to, že se Alžběta zřejmě rozhodla, že bude dělat takový jako seriály trošku s těma lidma, který jsou hodně diváci, mají rádi. A právě s panem Stříbrným budou asi dělat nějaký astrologický jako častěji, což je pecka teda. To si myslím, že bude super. A on tam právě říkal, že ten rok 2020 prostě, jako že to není žádný hit a že i pro Českou republiku jako ta konstelace bude docela jako bouřlivá. A hlavně tedy někdo tady straší možná a nebo varuje před ekonomickou krizí. Jako řekla bych, že v tuhle chvíli prostě žádný úvěry. Já jsem se zbavila veškerých úvěrů, jakýchkoliv dluhů, jakýchkoliv splátek a prostě doplatila jsem to tenhle ten rok všechno a vlastně dělala jsem určitou komerční práci mimo příznaky transformace a když jsem doplatila všechny ty splátky, tak jsem přestala dělat tu práci, jo. Protože už to nebylo v souladu s mým nastavením, ale jsem ráda, že prostě ty peníze posloužily k tomu, abych se tohohle zbavila a fakt cítím vnitřně, jak vůbec se mi jako do těch úvěrů nechce. Jo, maximálně třeba, že jestli máte možnost si půjčit od rodičů nebo takhle, kdy víte, že když nebudete mít, takže vám banka nesebere barák nebo něco takového, ale prostě fakt jako
ty karty a tohle, ono totiž hlavně teďka před Vánocema nastane obrovský pres a strašný tlak všech těchto finančních společností, abyste si ty úvěry brali, jo. Mě volají pořád, jo. Volají mi tamhle z toho, jo. I z mý vlastní banky mi volali, ale já jsem tu banku už zrušila, takže jsem všechno převedla jenom na FIO. A vlastně tam mi nevolají jako na úvěry, oni totiž je neposkytují moc, takže to je dobrý. Ale třeba z jiný mojí předešlý banky, tak mi takhle volali jako pořád a furt mi cpou nějaký karty a že mám předschválený limit a takhle, nepodléhejte tomu, pokud můžete. Já teď zase budu řešit nějaký problém s autama asi, ale prostě vůbec se mi nechce a hlavně tady je skvělý, co říkala přesně Jitka, že já prostě už nějakou dobu prostě řeším jedno to svoje auto a teďka prostě, že bych ho měla prodat. Já jsem ho měla prodat už před 2 rokama, podle mě. Jo, ale prostě furt jsem ho neprodávala a teďka zase furt, jako kdyby mě něco prostě bránilo to udělat. I když na druhou stranu vím, že je to strašně důležitý už. Jo. Takže právě, jak říká Jitka, že jako vlastně vnímáme v rámci toho retrográdního Merkuru, že jako jo, ale ne, ale jo, ale ne. A rozumově víme, že bychom to měli udělat, ale něco jako nám říká ne, prostě je to takový zvláštní. Jo. Já jsem dneska přemýšlela, někdy velice zajímavá terapeutická metoda. Řekněte si, co byste si koupili, pokud máte nějaký problém a nějaký dilema, jako jo, co byste si koupili, kdybyste měli neomezený množství peněz? Jo? Protože my pořád jako uvažujeme vlastně jako v těch svých finančních možnostech, ale on ten vesmír dokáže udělat někdy takový kličky i bez úvěrů a všeho takovýchhle věcí, že k vám můžou přijít věci, které si přejete a přitom nemusíte jít do úvěru nebo nemusíte řešit to financování. Jo? Takže já jsem si dneska, když jsem měla chvíli času, tak jsem se zamyslela, co vlastně by si chtěla za auto místo tady tohodle toho, když by si měla neomezený množství peněz? A já jsem nebyla schopná si odpovědět ani na tohle. Jaký vlastně chci to auto? Takže jsem zjistila, že nemám jasnou vizi a že tím pádem to ke mně nemůže ani přijít. Jo? Ale že jsem si říkala, že asi když bych to jedno tohleto prodala, takže bych udělala místo na to, aby ten vesmír to zaplnil. Jo? Že zatím jsem se dostala jenom tak daleko, že je potřeba tohleto prodat, ale jako jaký to druhý auto, další jako jiný auto, vůbec prostě nevím. Takže když není jasná ta vize, tak ten vesmír nemůže jako konat. Takže bych řekla, a teď ještě jedna věc, jsem chtěla říct, že ono možná by bylo fakt dobrý vysílání na téma Vánoce, jakoby nebezpečí deprese, jo. Pro lidi, kteří jsou sami a těsně před těma Vánocema to udělat, protože Vánoce, když máte kolem sebe lidi a jste šťastný, tak je to nádherný, ale když jsou Vánoce a vy jste sami, tak je to opravdu, opravdu velice těžký a já si pamatuju, když jsem byly doby, kdy jsem byla 3 roky sama, si pamatuju, že jsem třeba Silvestr sama nebo Vánoce teda vždycky s rodičema, že jo? Ale prostě ten Silvestr teď já jsem neměla kam jít, byla jsem sama doma a moji rodiče byli na Mejdanu a já byla sama doma, jo? To bylo fakt hustý a fakt jako ta deprese velice rychle přijde a k tomu ještě nějaký alkohol, že jo? O těch Vánocích se to docela nosí a teďka najednou máte depresi a nějaký blbý nápady ze sebe vraždou jako raz dva, jo. Takže možná by bylo dobrý vysílání tady v tomto směru, možná se to spojí ještě s vysíláním, který teďka chystám. A to bude Přátelé pecka všech pecek. A to bude Akášiánská kronika promlouva. Díky Ramoně Siringlen jsem se nakontaktovala ještě na další 2 ženy, které čtou z Akáši a mají tu schopnost vlastně toho napojení a dávám dohromady vysílání, kde by vlastně 3 Akášandy takzvaný promlouvali vlastně třeba jednou za 2 měsíce, jednou za 3 měsíce, to, co Akášská kronika, co mistři nebo strážci Akášské kroniky chtějí sdělit lidstvu. A že by tyhle 3 ženy vlastně měly vždycky ten prostor u nás, aby mohly sdělit to, co má být sděleno. Jo, takže, a to bude, myslím, velice zajímavý, protože to budou teda vzkazy jako non plus ultra. Jako. No a takže Jitka už je zase připravená, takže můžeme klidně zase přesunout vědomou pozornost na Jitku. Tak co jsi ještě vyzkoumala na hvězdném nebi? Ještě jsem teda vyzkoumala, já pořád zkoumám Merkura, tak jsem ještě vyzkoumala, teď jsem se dívala, že takhle po zastavení teda retrográdní bude do 7. prosince,
a pak už se nám rozběhne, ale celkově bude nám ještě přecházet mezi právě tím štírem a mezi střelcem. Takže to jsem také ještě tak nějak v tady tom směru prohlídla, vykoumala. Ale ty jsi mi docela krásně nahrála teďkom, Auško. Vlastně nejenom, že povídáš o té Akáše prostě, nebo jak jsi říkala, že by si dělala tyto vysílání, protože to úplně se mnou tak krásně zavibrovalo, to je úplně úžasně nádherný, nebo jak jsi povídala, když ty lidi i o těch Vánocích sami tady tím, tak to je super, ale jenom jsem chtěla říci, a to se mi líbilo i od té Ramony, ona to tam psala, vlastně i o těch dracích, jo, těch pradávní drakové, jo, ty prapůvodní obyvatelé této planety, že prostě oni ještě nikdy neodešli, ale tady stále vlastně setrvávají. A já už před lety letoucí taky jsem vždycky cítila, že jsou tu i draci, který ještě setrvávají i v těch vejcích a čekají zároveň i na to své vylíhnutí. A ještě když budu i říkat o těch strážcích, tak vlastně celkem těch pravých strážců je 7, jo, zase. Ale to mě tak hezky jakoby tam se mnou zarezonovalo, protože v tom okamžiku, jak se tam otevřelo tohle téma, už teda u tebe na těch příznacích transformace a s Ramonou, tak mi se tam krásně otevřelo srdíčko. Já jsem říkala, no úplně celou dobu se o tom mlčí, se to odsouvá, prostě nechává se to v klidu spát, že ještě nepřišel čas a právě teď přichází ten čas, aby vlastně tohle opět se dostalo na veřejnost, na povrch, celkově mezi ty lidičky. Takže to jenom, ale to je takový můj náhled, jo, jak to zase vnímám v tady v tom směru já, že jsem to takhle hezky řekla. Já se na to budu dívat moc ráda, ale jináč vlastně ty planetky, když teda zase se vrátím k tomu jako astrolog, v tady tom směru, já už jsem říkala, že ten Mars tam bude v těch rybičkách až do toho 1. ledna roku 2019, než půjde do Berana a než tam zase bude dávat nějakou tu životní sílu a v zásadě i takovou energii, ale zároveň my ještě nějaký čas budeme mít stále, tam bude hodně potom stížení ten Uran, jo? Ten Uran v Beranu, který je také retrográdní, zablokovaný a teď je i takový čas, kdy se setkáváme, že je třeba i zase spousta těch nehod na těch silnicích a tady například i teď to bylo nedaleko od Budějovic, bylo to u Netolic, tak tam byla taky nějaká velká nehoda, jo, tak oni i ty úplňky většinou i přináší takovou tu větší nehodovost. A nejvíce to vždy kolem úplňku, nejvíce ty nehody prostě bývají, hlavně když je i úplněk ve znamení štíra. Ale i z větší části to bývá i při tom novoluní, protože vlastně to novoluní zobrazuje tu černou lunu, černý měsíc. Já tomu říkám decentně, že má černý kabátek, černý plášť na sobě, ale ty lidi jsou takový prostě, že snáze propadají se do těch svých vnitřních temnot v tady tom směru, nebo do nějaké i té trudomyslnosti, jo. To opět řeknu, jestli trpíte nějakou trudomyslností, nejlépe. Já dneska doporučuju, jak je chladno, ne každému se chce jít úplně na ty procházky, my jsme je teďkom také omezili, ale zároveň nejlépe je se opravdu pustit nějakou tu hudbu, dát si ty sluchátka a pouštět si to i do těch oušek, že v tady tom směru by to bylo úplně super. Poté jsem i slyšela právě i často takový jakoby ty otázky na ty karmické uzle, jelikož oni ty uzle teď jsou postavení právě v tom směru, že dračí hlava jde v tranzitu na dračí hlavu do nativního horoskopu a dračí ohon jde v tranzitu na dračí ohon do horoskopu. Jo? Takže oni jsou postavené přesně v tom směru, jak nám putují.
což je vždycky dostává do toho směru jednou po 18 letech. A ještě jaký jsou vlastně v těch hlavních, jo, to je ten kříž na tom horoskopu, ty kardinální znamení, tak oni tam mají právě ten znásobený účinek, jo, když si říkáme, tady už si nemůžeme na nic hrát, teď už je opravdu všechno naprosto opravdové. Ještě i v tomto čase také to slýchávám, lidi mi přicházejí, že vnímají jasnovidectví, jo, že začínají se jim zase otevírat nějaké vize, jo, a spousta lidí říká, že má vize, že vidí, anebo že má i to jasnoslyšení, že vysloveně i třeba jakoby slyší, ale zároveň se otevírají i určité schopnosti. Chce to mít i přesto stále pod kontrolou, protože vždy záleží, na co jste napojeni, nebo na koho jste napojeni. Nejlepší je být to propojení sami se sebou, s vyšším já prostě, a vlastně i s těma dimenzima a energiema, který s vámi vysloveně rezonují, jo? Který v tady tom směru i s vámi dávají takovéto krásné souznění. On ten úplněk bude mít následně vliv minimálně ještě po dobu jednoho týdne. Je to z toho hlediska, že je takto velice silný, tak si to ještě budeme užívat. Já bych doporučovala i v tomto směru hodně číst, i když zaznamenávám výpadky paměti u lidí, takže zapomínáme teď hodně v tady tom směru, nepamatujeme si, jo, anebo i takový ten chaos těch myšlenek. Vlastně chaos, to je ta planeta Merkur, retrográdní Merkur v rybách, který je ve směru teda zase i k tomu střelci, jo? Takže zaznamenáváme i ten chaos a zmatky v životě a velké zapomínání. Ale i tak je fajn si bystřit ten rozum a opravdu i teďkom sednout si v klidu s knížkou číst. Je to tím, když bychom si říkali, jaký rituálky si máme udělat. I když vlastně ten úplněk vrcholil, bylo to myslím v 6 hodin a 42 minut ráno, v ranním čase, ale jelikož ty energie proudí i následně večer a ještě i následující období toho příštího týdne, tak můžete si dělat i večer, nebo i zítra, ještě si můžete dělat i určité rituálky. Ale ty dnešní rituálky spíše doporučuju stáhnout se do toho ústraní, do toho klidu, a více doporučuji při té meditaci nebo při pěkné četbě, nebo jenom si zavřít prostě oči a uvolnit se a trošičku prostě, i kdybyste chtěli astrálně cestovat, ale zase, jo, jenom ten, kdo to umí, ale to spíše přes to uvolnění a otevírání si zase toho jasnoslyšení a otevírání si i toho srdce, té srdeční čakry. Tak i ta komunikace teď nemusí být úplně tak živá, když tady hodně povídáme, ale ta není to o tom, že když jsou to ty blíženci, tak teď půjdu do společnosti a do míru událostí a musím komunikovat. Ale je to o tom, ano, mít otevřené informativní pole, ty informace přijímat nebo sdělovat, ale vlastně se spíš i jakoby usebrat do toho svého já. Takže tímhle. No, já teď už jsem zase trošku na suchu. Nevadí, vůbec to nevadí, je to úplně v pohodě, jako normálně nám to krásně plyne, ty vysílání, prostě ty 2 hodiny úplně v pohodě, prostě teďka ten zásek toho Merkuru, ono je to takový zvláštní, protože teda, jak říkáš, že zapomínáme a že jsou ty výpadky paměti, tak teda mám taky a hlavně nemůžu si vůbec vzpomenout na slova určitý, jo, že na nějaký slova vůbec prostě nemůžu, jako teď třeba, já nevím, 5 sekund čekám, jestli to tam naskočí a ono nic jako nenaskočí, jo.
No, naštěstí Ondra mi nasadil tady kvantum těch různých výživových doplňků a vitaminů a minerálů. Podle kivadla zjistil skrz to SRT vlastně, kolik mám brát, jakých pirulí. Prosím vás, vy to nedělejte. Jo, vy běžte k doktorovi, nechte si nabrat krev a on vám to řekne, jak to máte brát, jo. Já jenom říkám, jak já to dělám, jo. Tolik nutná informace podle ministerstva zdravotnictví. Takže Ondra mi to zjistil, ty pirule, a mám vlastně, udělal mi takový ráno, v poledne, večer, ne, co mám prostě brát, jo. A doufám, že mi to teda ten mozek jako rozpohybuje, jo. Ale ono je to prostě s obrovský jako přetíženosti a navíc teda znova se vracím k tomu vitamínu D. Prostě teďka nevím, kdy byl naposledy sluníčko, asi 2 nebo 3 dny si myslím, že takhle už, že jsme sluníčko neviděli, jak jde teda, ale tady kolem Prahy, určitě 2 dny a je to teda šílený, jak málo toho vitamínu D asi máme, když prostě za 2 dny, kdy není sluníčko, já jsem úplně hotová, jako jo. Takže si říkám, no teda, to je pánbu potěš, jako jo, že prostě to světlo fakt hodně potřebujeme, no, ale znova říkám, dneska je kolikátýho 23., tak to už prostě do toho slunovratu nějak doklepeme a pak každý den už prostě se to bude nějak o minutu zvedat zase to světlo, tak snad to bude jako dobrý. Ale myslím si, že jako ten listopad víceméně proběhl v pohodě, máme konec listopadu skoro a jako těch dnů, kdy bylo fakt hnusně, je málo, jo, takže bych řekla, že si můžeme gratulovat, no a pak už budou ty Vánoce a všude ty světýlka, myslím si, že už to bude, že se to už posype jako docela rychle, jako k tomu konci roku, jo, ale každopádně bych řekla, že v tuhle chvíli ty energie jsou fakt silně vysávající a je to, jak řekla Jitka, od okamžiku, kdy ty uzly se zauzlovaly, oduzlovaly a přeuzlovaly. Nicméně, ono je to prostě každý rok je to v tomhletom období, protože lidi mají psycho. Třeba i z toho, že co přinese ten nový rok. Jo. Proto všechny ty naše vysílání, kde je to prostě, co přinese další rok, jsou extrémně sledovaný, protože lidi prostě vlastně mají strach z toho novýho. Jako jo. To je jakoby jedna věc. A potom druhá věc je, jsou prostě ty pitomí komerční Vánoce. No. Že prostě všichni si kupujou pro boha věci na Vánoce na úvěr. To je stejný, jako jet na dovolenou na úvěr. Nedělejte to, lidi, nedělejte to prostě. To je, fakt je to vodržku, co si budeme povídat. Jako jo. To je, a hlavně je to kravina mít Vánoce na úvěr, aby jsme dali třeba lidem dárky a dali jim najevo, jak je máme rádi, ale vlastně sami si ublížíme tím, že budeme pak muset splácet, já nevím, jak dlouho. Jo. Prostě zkusme udělat Vánoce, kde prostě ty nejsou tak důležitý ty dárky. Jo. My třeba tady jsme si prostě řekli s Ondrou, že si koupíme věci, které potřebujeme jako... My jsme fakt posedlí jako tím projektem, jo, ale co potřebujeme tady pro práci. Takže zase jako dárky, místo dárku budu mít tady zase techniku dalšího, ale abych měla 3 monitory a tak, jo, ale prostě ženský normální dostávají k Vánocům parfémy, já dostanu 3. monitor, no. Prostě, ale já ho chci, jo, mně se to líbí. A hlavně je to dobrý, protože já mám teďka 2 a vlastně budu jako hejbat to krční páteří víc. Když budu mít 3 ty monitory, takže to je i zdravotní samozřejmě, bezvadná věc, no. Ale jako zkrátka buďme rozumní transformující lidi, kteří chápou, že nejsou důležitý dárky, je důležitý užít si fakt hezkou tu rodinu, jo. Jako dohromady, jo. Takže my s mámou třeba už se chystáme na to pečení těch perníčků, jo. Už jsme byli v lese zase na šiškách, jo. S mámou furt se chodí na šišky jako do lesa, jo. Protože jí to hrozně baví, prej, tak jak říkám, dobře. Já jsem jí tam nechala, ať sbírá šišky, šla jsem se psem okolo hory, pak jsem se vrátila, máma měla nasbíraný šišky, tak je spokojená, topí šiškama, paráda, jo. Ale byli tam na zemi kvanta už toho jehličí, tak jsme teda jehličí, myslím teda jako větviček s jehličím, tak jsme už je vzali, takže už prostě řešíme tu výzdobu a tak dále. Takže zkuste si to letos užít, přátelé. Nechci dělat reklamu, jo, ale třeba v Lidlu mají úplně nádherný všelijaký ty světýlka a všechny tady tyhle ty blbinky prostě za pár korun a to se mi šíleně líbí. Mají tam třeba takovou vesničku, takový jako svítící, jako domečky, jako takový prostě jako vesnický náměstí na letky, že to dáte jako do toho, do elektriky a ono to svítí, tak to třeba mi přijde krásný a užijte si
spíš v té rodině, protože jak víte, že příští rok se znova sejdete ve stejným? Jo? To nikdy člověk nemůže vědět a proto právě u té vánoční večeře by lidi měli být v pohodě a měli by třeba i vzpomenout na ty, co umřeli a být rádi, že jsou pořád spolu. Jo? Takže to je takový, já nechci depkařit, ale víte asi, o čem jakoby mluvím. No. Tak je tu Ško, co by si k tomuhle řekla? Souhlasila bys? Já souhlasím, ještě teda, než zapomenu, podle retrográdního Merkura, tak ještě bych tady řekla, Avuško, že bylo taky velmi zajímavé, vlastně tím okamžikem, co nám vstoupil ten Mars do znamení ryb, tak najednou se udělalo vlhko, ochladilo se, začalo pršet, anebo i začal právě i padat ten sníh, já jsem to teda úžasně uvítala, aby přišla ta váha, ale docela mě to taky překvapilo, když říkáme, až půjde Mars do ryb, já jsem to psala také vlastně, tak ono, ty ryby, to je vlastně voda, takže ta energie prostě, takže ono přijde zase to větší vrchko, protože jak byl Mars ve vodnáři, tak byly ty suchá. Takže tady to bylo v tady tom směru úplně super. No a jináč, no, my taky se připravujeme i prostě my sbíráme, my máme na naší zahrádce stromky, smrček, jedličku, takže manžel vždycky ostříhá a já se přiznám, dělá to teda manžel, on je takový kutil, takže nám vyrábí adventní věnec na dveře, úplně krásný, dělá výzdobu i na balkon, takovou prostě z té přírody, jo, on také miluje světýlka, dáváme světýlka a tady to si všechno prostě užíváme a ono je skutečně důležité přijmout to, že jsme právě tady a právě teď a že si to máme užívat skutečně v té přítomnosti, jo, žít opravdu tím přítomným okamžikem a užívat si to s těma lidma, jo, protože nejenom se zastavujeme a zjišťujeme, já to říkám taky, ten život tak velice rychle utíká, tak velice utíká a co tady vůbec jsme, jo, a jak dlouho tady vůbec jsme, takže jako prožít to v tom chvatu, ve schonu, pořád za něčím, jo, kdy lidi nemají čas, říkají, já nemůžu, ahoj, já nemůžu, jo, nikdy, tak z mého pohledu je to absolutně katastrofální, tak se skutečně sednout pospolu, no jak je to krásný si sednout dohromady a teď si třeba jenom povídat. Já vždycky dávám i právě přednost, když posílám přání, velice ráda posílám, normálně koupím klasicky pohlednice, napíšu to a posílám to takhle, teď to je úplně ten nádhera, jo, jako to bývávalo i kdysi dávno, tak i za dob vlastně králu i krále Artuše a všechno, i to všechno prostě fungovalo v těch dávných dobách, jak to bylo super, nebo se posílali napsané zprávičky leteckou poštou po holubech, jo, tak mělo to také svý kouzlo, ale ono nás to vede k tomu a je to i tím vstupem dračí hlavarak, dračí ohon, kozorok, tak nás to vede k tomu, to je vlastně jakoby těm kořenům, či k té minulosti, to rozpomenu si vlastně na to, i kým jsme byli a vytáhnout si z té paměti duše ty potřebné informace, co potřebujeme jim v tom životě, dokázat to vytáhnout na světlo a znovu zrealizovat, používat, jo, takže udělat tam tady ty obrovské, úžasné změny. A i maličkost nám přináší štěstí prostě, stačí pohlazení. Doporučuju třeba i zvířátka, jo, věnovat se zvířátkům, mazlit se ze zvířaty prostě. Jo, takový ten lidský bytostní kontakt, jo, pro Boha. Jupiter ve Střelci, vlastně ten Střelec, to je napůl lidská bytost, jo, to je vlastně ten kentaur, neboli léčitel a napůl lidská bytost a vlastně a napůl zvířecí a on směřuje ten šíp těm hvězdám, těm výšinám, no není to úžasný, takže to je vlastně i ten sen, ideál, povznést se na něco, jo, povzné se do těch vyšších vibrací, do té roviny štěstí prostě
opouštět ty smutky, protože jedině tak ta láska se do našich životů navrátí a opět se navrátí ta vláda, kdy my budeme mít tu vládu svou sami nad těmi svými životy a nebude nám už nikdo tady poroučet prostě a něco tady tom podsouvat nebo pracovat, ale je důležité, aby každý člověk začal sám od sebe. Už jenom tou vibrací, to, co vysíláme, tak to jde na tu planetu. Jo? To, co vysíláme, tak ta planeta Země nám to navrátí. Jo? A začínáme skutečně od sebe, tak jestli chceme něco změnit, tak makejme, co jinak. Jo? Ale buďme opravdu v té rodině. V rodině důležitá i ta rodina, nezůstávat sami. Jo? I když někdo ztratí všechny blízký, tak prostě třeba i toho člověka přizvat nebo popovídat si, nebo ho i pohladit, aby ten člověk věděl, že stejně tady není sám. Já jsem mívala období, kdysi dávno, ale to už je plno let, jsem měla také období v poradně, kdy skutečně tam ty lidi najednou zůstali sami a oni říkali ty Vánoce, co jsme přežili, ale přicházeli mi po novém roce a tak smutné uši a tak vyhořelou duši jsem dlouho neviděla. Oni si nestěžovali, ale byl tam tak ukrutný smutek, jo, protože ztratili všechny, anebo všechny se na ně úplně vykašlali, odložili je, nespomněli si na ně. Smutné je potom, když si nespomene třeba děti, když se nespomenu, nebo někdo takhle blízký. A teď máme takovou krásnou výzvu právě, aby jsme se tady tomu všemu vraceli. A stále mi tam teď tak krásně vibruje, úplně s láskou mi tam vibruje. Převezme, aby jsme převzali, a to teď nedokážu vyslovit tak, jak se to skloňuje, aby jsme my sami převzali vládu nad svým životem. A můžeme to udělat tak, že probudíme v sobě to srdce, lásku, sílu, vibraci, že nebudeme už jenom přemýšlet tou chamtivostí a tím rozumem a nebudeme koukat, co má ten soused, ale budeme koukat na to, jak můžeme ten život zhodnotit, vylepšit si v jiné rovině toho vědomí, prostě v tom štěstí a v té pospolitosti. Nic jiného. Sedněme si kolem krbu, zapálme oheň v krbu a tiše rozjímejme i o těch Vánocích. A ještě tady představte si, že já se i velice ráda, a já už jsem to říkala Ávušce, i pouštím zpěv Ávušky na YouTube, protože její zpěv mě tak léčí. Já mám úplně po těle tak úplně zlatý pramínky, mi tam úplně tak krásně proudí ty pramínky, tak si i velice, já jenom o tom mluvím a už je cítím zase, tak si i velice ráda pouštím Ávušky zpěv, nádherný zpěv a tady vidíte lidičky, že stačí chvilka, jo, když říkáte a já jsem takhle, chvilka sednout si a třeba si pustit tento nádherný zpěv. A hned ten život je krásnější a hned budete šťastnější a vysílat pozitivní vibrace a usmívat se. Takže to je i ta pomoc. To je vlastně i ta pomoc, kterou i ty bytosti, jako je Ávuška, předávají dále. To je opravdu i ta pomoc tímhletím to přijímat. Super, tak to si mě opravdu nesmírně potěšila, jako já se trošku jako červenám, tak jako mám velkou radost, že se ti to líbí, kéž bych měla víc času nahrát víc těch věcí a tady třeba jedno takové video, kdybyste si chtěli pustit, tak to se bude teďka možná hodit, docela víc lidí už mě jako říkalo, že se na to koukalo a tady tohle, to je takový video, který jsem vlastně udělala před rokem na Vánoce a jsou tam vlastně koledy,
takový ty asi 3 nebo 4 ty nejznámější, ty nejhezčí, Chtít, aby spala, tak dále. Takže si můžete pustit, když byste chtěli, jako nikomu nevnucuju, ale prostě opravdu na srdce jsem to udělala. A je k tomu i ta krásná jakoby videoanimace, takže si můžete hezky nacítit i na ty Vánoce. A jinak tam je teda i víc písniček. No samozřejmě, jak si tady teďka říkala o tom Vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, tak jsem naspívala taky tu modlitbu pro Martu, ale teďka, když jako si to poslouchám zpětně, tak už bych to naspívala líp, jako je to takový ten rytmus, občas mi tam jako ujíždí, takže možná, až se dostanu k tomu, takže bych to natočila ještě líp. No, ono by to chtělo nějaký lepší studio, kde by jsem to mohla naspívat a já tady vždycky na nějaký svoje strašidelné zvukovky, které už jsou 100 let starý a to, tak není to žádný megahit, jo, ale... Je pravda, že právě jeden z těch důvodů, proč jsem byla teďka na té terapii nebo terapii vlastně na čtení s Akáši a nějakým energetickým čištění u té Ramony, právě bylo to zpívání, jo, že vlastně chci skutečně teďka rozvinout tu schopnost mnohem víc, protože vím, že tu schopnost mám, ale jako pořád jsem se toho bála nějakým způsobem a já nejsem člověk, který se moc věcí bojí. Jako jo. Můžu nechtít dělat věci, protože mě otravujou a rozhodně by jsem nechtěla jako zpívat tak, že bude obrovský stadion jako přede mnou lidí, a protože ta tréma by byla extrémně pro mě jako otravná věc, takže to třeba nechci vůbec, protože jsem línej bík překonávat tyhle věci, ale není, jako většinou se nebojím jako nějak věcí, kromě zubaře teda se nebojím jako nějak dlouhodobě věcí, když se jich bojím, tak si to zpracuju, ale tady tohle jsem se furt jako bylo takový, furt jsem to odkládala a tak dále, no a tak jsme u té Ramony právě s tím jako pohnuli, že tam jsou nějaký prostě starý reinkarnační bloky z tohohle toho a tak jako doufám, že se fakt povede v tom příštím roce dělat ty semináře pro větší množství lidí, aby se právě odblokovala ta pátá čakra, aby si ty lidi zaspívali a aby jako s tím pracovali. No. Já už jsem teda ten seminář, ten termín udělala 2.2. na Hromnice, tak doufám, že někdo přijde a bude se to chtít se mnou prostě užít. Jako no. A rozhodně to má smysl, protože zpěv je vibrace a dokonce tam u Ramony, právě jak jsme se bavili od četla mistý Akáši, co se tam dělo, tak my jsme byli jenom malinkou část z toho, řeknu znova, protože ten, kdo se mnou koukal se na Helenu Heclovou, tak už to slyšel celý, jo. Ale takový malej detail, který mě nesmírně potěšil, bylo, že já jsem jako byla nějaký mistr zvuku, jako že jsem teda nějakým svým zpěvem, nějak jsme to tam zkoumali vědecky, prostě v Atlantidě někde nebo co, ale podstatní bylo, že jsme tím zpěvem dokázali jako určitou frekvencí specifickou jako otvírat nějaký léčebný jako portály a tak dále. Jo. A mě to tak jako hned ceplo, že prostě tím zpěvem, přátelé, a budeme teďka zpívat koledy, že jo, budou, ty Vánoce jsou o tom si zaspívat koledy, jo. Nebo jinak třeba jít i do kostela, poslechnout si sbory a takhle. Je to prostě o hudbě, hodně jsou Vánoce o hudbě. No a tady to vnímat tu svoji jedinečnou osobní frekvenci mýho hlasu a mýho zpěvu, která tam je a která mě dokáže harmonizovat, jo, to je velice, velice důležitý a najít si prostě ten tón, který jenom intuitivně se nacejtím a dám tam prostě prostě jenom takovejhle tón si dát a poslouchat se, ale dát si, nespívat nějakou písničku, něco napodobovat, ale dát si jenom ten tón, který mě těší, který mi dělá dobře do toho ucha. A jednoduchý cvičení prostě, jenom si takhle dát. A já jsem to právě hned ten den zkoušela, mně to totiž přišlo, jo, někať nějaký ten duchovní průvodce, nebo kdo mi poslal tady tohle, že ten tón prostě jenom si tak zkusit, ladit ty tóny, který se mi líbí a který mi dělají dobře. Takže to můžete klidně před spaním. No a jinak důležitá informace, přátelé, na co se díváte před spaním, třeba na těch mobilech jedete si před spaním nějaký tyhle ty, tak to vám pak jede celou noc. Jo. Takže já jsem si včera před spaním pouštěla jednoho zpěváka, mladýho kluka, který jako imituje Freddieho Mercuryho, anebo zpívá jako Freddie Mercury, fakt jako výborně, jako úplně dokonale a moc krásný to je.
No a ráno jsem se probudila a jela jsem si tu písničku a pořád jsem byla naladěná tím hezkým. Takže fakt je extrémně důležitý, hlavně v téhle době, kdy opravdu tady dochází k totálnímu rabování bioenergie, dávat si pozor na to, na co se večer koukám. A tady píše někdo v chatu. Paní tady předtím psala, že měla nějaký sny hrozivý. A píše tady, koukám na Čarodějky, to je takový seriál americký. Pak se nemůžu divit, že mě prohánějí v noci duchové. Takže tady to máme. Samozřejmě ty sny prostě se můžou evokovat na základě toho, co jste si před spaním pouštěli. Že? Že asi tak, no. Máš taky zkušenosti tady tohoto typu? Mám také zkušenosti, určitě ano. Ale jak se teď povídala, tak mi tam šlo právě i tím zpěvem, Ávuško, že i třeba zpěvem přírodě, že se i všechno probouzí, jo, tím zpěvem, že tam zvyšují ty vibrace a jenom mi tak jakoby přišlo, že i tím zpěvem vlastně si probouzíme i ty dráčky, i ty draky. A že jsem chtěla říct, kdo to má v sobě probudit, kdo je toho součástí, tak se to prostě probudí, jo. Kdo ne, tak ne, jo. Takže se má třeba ten člověk jiný směr, nebo jiný úkol, nebo jinou i tu cestu, jo. Takže tady to se mi tam úplně také hezky naskakovalo. Jinak, co se týká před tím spaním, tak já mobil a všechno odnáším raději pryč, protože to je právě nejhorší, když to člověk má v posteli. Někdy si vemu tablet, když teda zrovna neusnu, tak si vemu někdy tablet a dám si sluchátka do uší. Buď teda se dívám na pořady Příznaky, když je tam vysílání, protože já chodím do postele brzo, anebo si třeba tam pustím nějaký seriál, který je mi příjemný. Ty Čarodějky znám a ty Čarodějky opravdu, to se paní ani nedivím, teda, že jí honí ty duchové, protože ty Čarodějky v tady tom opravdu jsou také hodně děsivý. Jo? Takže veškeré filmy anebo kde se zabíjí prostě, jo? Nebo já mám takový pocit, že většinou to jsou filmy, kde všude jenom se zabíjí a že je to prostě úplně strašný, jo, tak i když se díváte na televizi, tak vlastně všechny ty informace se ukládají už do toho vašeho těla. A já jsem se i setkávala i s tím případem, že i takhle ty lidi si na sebe natáhli i přivtělené duše a pak se z nich stali schizofrenici, anebo potom měli i takové ty duševní psychózy a potíže, protože zrovna třeba i dítě, jo, se dívalo na nějaký film, například o upírech nebo cokoliv, no a najednou začalo mít děsný sny, začalo mluvit z cesty prostě, jo, maminka se hrozně divila, jako co se děje, jo, a bylo to tím, že ono si pouštělo tady ty filmy a tam se mu to teda docela slušně tak rozjelo, že potom tam prostě si navštívilo terapeuta, aby mu to všechno vyčistil a ty zbloudilce vysloveně i odvedl, jo, tak já vím, že to jde přes tu televizi, že to prostě přichází, jo, do toho, ono se to nazývá podprahově, jo, takže na tady to bych taky dávala pozor, kdo je silný jedinec, tak třeba to s ním nic nedělá, ale takový ta většina těch citlivých jedinců, tak se z toho potom i hroutí. No. Já jsem teďkom nespala kvůli tomu úplňku, já ten měsíc teda hodně viděla svítit, dneska jsem se ani pořádně nedívala, ale spíš jsem nespala kvůli tomu úplňku, protože na mě veškeré lunární fáze velice, velice silně působí, jo. Takže v tady tom směru. No, ale tak to není zase nic takového, že by člověk nemohl zase jít dál. Dokonce to bylo i takové, jak jsem si říkala, že člověk přemýšlí a říká si, mám vůbec vylézt prostě z té peřiny, z té postele, nebo radši tam zůstanu spinkat, jo, zalezla. Jo, velice ráda dělám i to. Se přiznám, že si snídám v posteli, no, to je pro mě největší blaho, je snídat v posteli a když mi někdo, no, tak u nás to může být jedině manžel, mi uvaří kafíčko a to kafíčko mi taky rád do té postele, jo, na ten noční stolek, tak
tak to jsou takové laskominky a pak se mi vůbec z té postele nechce vylézt, ještě teda v období, když jsou ty noby, anebo když jsou ty úplňky, no, tak ještě, že je zítra sobota, i když se chystáme na cesty, ale zítra je sobota, tak je takový volno, aspoň pro mě je volno, no, až na to cestování. Já si myslím, že už jsme skoro u konce našeho pořadu, máme 51 takzvaně, takže bych řekla, že jsme krásně naplnili zase to povídání o těch blížencích a jinak tedy v podstatě jsem se chtěla zeptat, jestli třeba ve tvé poradně, jenom na poslední chvíli takový dotaz, jestli třeba za poslední týden tam nebyl nějaký jako extrémní případ vlastně, co by třeba korespondoval s tím dnešním tématem, jestli tě nenapadne třeba něco zajímavého? No, ten extrémní případ teda... Každej druhej, viď? No, to asi tak. To byla, jak jsem říkala, ta paní, jak přišla úplně bez vlasů a to byl teda extrémní případ, to jako jsem dlouho nezažila, ale každej druhej. Jo, jak říkám, lidi kromě teda vztahu, ty vztahy jsou věčné téma, tak, a ne, tak řešili ty své vize, ale měla jsem tam, teda to bylo super klientka, kterou znám, a tak ona si přišla něco jakoby ujistit, jako potvrdit i přes tu věžbu, ale ona se tak krásně naladila, jo. Ta byla taková úplně potom docela v pohodičce a tak jsme tak krásně spolu rezonovali, tak to bylo v tady tom směru velice příjemné. Jinak ty extrémní případy, to je snad opravdu každý den, ať je to práce, ať jsou to prostě ty peníze, hodně zase ty nevěry, vztahy prostě a to zdravíčko, jo, a vlastně, jo, řešila jsem tam hlavně u lidí to zdravíčko a to mi tam právě přišlo to téma, aby člověk prostě si užíval té každé chvilky života, protože on taky působí, když se dívám do hvězd, tak podle planetárního postavení a podle těch planet, já tam mám opravdu i ty smrťáky, jo, co jsou ty smrťáky v rámci prostě fakt tou sebevraždou, takže to jsou potom takový i extrémy a velice smutné příběhy. A nebo pokusy, kdy ty lidi si tam vypráví, to je zase zajímavé, když jsou ty pokusy a oni vlastně se z toho dostanou, že ještě nahoře tam je vyhodí a řeknou, ještě se vrátíš zpět, tak oni vlastně vesměs nezávisle na sobě povídají takové ty své vlastní zážitky. No. Ale panuje tam jinak o tom světle, anebo jak se setkávají s těmi, s tou rodinou tam nahoře a tady tím, jo, tak takový různý zážitky, nebo o tom tunel vyprávějí. Ale většinou teda je tam spíše teda ta extrémní únava. Skoro každý říká, že má extrémní únavu prostě, že má výpadky paměti a Takže je to v podstatě v duchu toho našeho vysílání. Tak super, tak já bych řekla, že jsme toho řekli dostatek a určitě se těšíme na další vysílání. Já si myslím, že už jsem dneska udělala hezkou náhledovku. Je to 7.12. a bude to tedy novoluní ve Střelci. Tak se můžete těšit, přátelé, a kdo je Střelec, tak samozřejmě pro něj to vždycky znamená takovej ten restart, to novoluní, je to prostě vždycky velmi důležitý pro ty lidi, kteří jsou ve Střelci nebo mají ascendent ve Střelci. Takže já ti poprosím, Jituško, aby se s nám rozloučila s diváky a taky ti přeju teda pevné nervy v poradně, ať to nějak ustojíš a pokud možno prostě snižuj to množství, protože spasitelský syndrom nemáš a zachraňovat svět nepotřebuješ, takže prostě když i my máme, i ty, i já máme už ty energie míň, tak jako myslím tím, že není to sluníčko a že prostě je taková část roku, tak prostě brát míň těch lidí a prostě mít se víc rádi. No. Takže tě poprosím o rozloučení. Děkuju, Ávuško, moc děkuju a jinak já se budu na vás těšit teda při dalším vysílání, což bude 7. prosince a bude to povídání o novu ve Střelci. Jinak vám přeji krásnou dobrou noc, hezky se vyspinkejte do sobotního rána
a užívejte si stále silné úplňkové energie, které vás určitě vedou proměnou vašeho života. Pa, krásný večer, dobrou noc a neodpustím si i přesto dodat, že mám ráda všechny, co mají rádi mě. Ale by tě neměli rádi tolik, že ti posílají návrhy do Facebooku, aby si s nima šla na rande. Tak já ti taky přeju krásný večer a děkuji ti tady za vzácný čas, který si nám věnovala, takže dobrou noc. A jinak tedy, přátelé, bych chtěla ještě říci, že pokud by někdo se chtěl ještě kouknout na nějakou hudbu, teda mojí, já to nikomu moc jako neukazuju, ale když Jitka říkala, že je to tak pěkný, tak asi jo, tak tady ještě na YouTube můžete najít tady tuhle písničku, kterou mám ráda. Ta se mi docela povedla, tak tu bych ještě pořád nepředělávala v tuhle chvíli. Už nejsem volná, zpívá Ava Chrtková. Ona je taková hodně dobrá pro ženy, který nemají partnera, chtěli by nějakýho najít. Že když si to zpíváte, tak je to vlastně o tom momentu, kdy žena najde spřízněnou duši, láskyplný vztah a může vás to dobře prostě navibrovat, že je to opravdu takový hezky pozitivní. Já to zpívám o... Myslím si, že o dvě tóniny níž, než to zpívá vlastně v originále, ne v originále, ale Petra Janů, protože originál je ještě původně americká věc, ale Petra Janů to zpívala jako docela vysoko, protože ona má hodně vysoký hlas, tak já jsem si to, ten základ upravila trošku níž, aby to bylo takový harmoničtější a abych tam vlastně nemusela vyspívávat do těch vejšek, protože oni někdy ty vysoký tóny nejsou úplně příjemný. Takže k tomu totiž je to ještě tak hezky udělaný, že vlastně jsou tam jako v obrázku lásky plný, takže i to je prostě je tam doprovod těch hezkých obrázků o té lásce a tak, jo. Takže vlastně tady máte i možnost se navibrovat i na tu lásku. Takže to je tahle ta část. No a potom ještě samozřejmě zvala jsem vás už na ty naše akce včelijaký, který máme, ale ještě vám rychle ukážu, co nás vlastně čeká, protože těch vysíláních je hodně a už jsem tam dokonce i přidala zase další i na... Tady koukám, že máme dvakrát Helenu Heclovou, no tak to se nepovedlo a to je jedno. Dokonce jsem tam dávala teďka i už na prosinec nějaký vysílání a bude toho taky hodně. Takže ještě se tady rychle podívejte, zítra bude dvoják, bude Ester Davidová a Míra Schmidt. Ester Davidová bude od 19 hodin, Míra Schmidt bude od 21, takže se můžete podívat tady na ten dvoják, to si myslím, že zaujme každýho a Ester bude mluvit o těch panických atakách, takže tam si myslím, že to bude zajímat každýho a potom další den vlastně v neděli večer bude Jarda Greenwald. Takže Jarda Greenwald, ten bude mluvit o vědomých a transformačních filmech, hudbě a seriálech a to je právě o tom, to, o čem jsme teďka mluvili, že opravdu je třeba si velice silně filtrovat, na co se koukáme, protože by nás to mohlo velmi nemile ovlivňovat. No a potom Vendula Kociánová, veselá, skvělá, jedinečná, s naprosto neotřelým náhledem na svět, bude nám povídat o tom, jak je třeba přijmout zodpovědnost, Vendula Kociánová. No a potom tady budeme mít zase zahraničního hosta, bude to Pecka všech pecek, je to skvělá astroložka z Itálie, která dělá i rodinný konstelace a tak dále, je to paní Samapad Toši, bude to bezvadný, budeme tady mít fajn překladatelku, i ta její překladatelka je moc příjemná žena, a takže se těšte na tuto dámu. A jinak potom bude Jana Pozlovská ohledně biodynamických masáží a tady zase budou pecky, samý pecky, Hana Sarblochová, budeme si povídat o zaniklých vyspělých civilizacích na zemi i včer, budeme mluvit o pyramidách a tak dále, bude to super. A já doufám, že na jaře se nám podaří s Hanou Sarblochovou natočit další mystickou procházku z našeho cyklu mystických procházek ohledně Karlštejna a tak dále. Už jako opravdu se na to moc těším. A tady bude zase dvoják. Hana Sarblochová přijede dříve a bude od 19 hodin do 21 a od 21 bude Míra Zelenka, protože jsme měli vysílat předevčírem nebo včera
včera. A on je tedy v cizině a prostě ten internet, který tam má k dispozici, byl tak slabý, že nebylo možné vůbec vysílat. Takže jsme to přehodili teď, vlastně tady na ten čtvrtek za týden. Takže se těšte, no a potom bude zase famózní Ramona Siringlen, Síla duše, bude to úplně bezvadný vysílání 30. Uzavře to vlastně ten listopad. No a tady máme nějak omylem dvakrát Helenu Heclovou, tady má být Míra Zelenka, takže to je špatně, to musím opravit. Každopádně Helena bude 8. prosince, sluneční princip v době temna a tady vedle zase vidíte právě, jak jsme se o tom bavili, 7. bude teda novoluní ve Střelci. No už to nebudu prodlužovat, přátelé, tohle je opravdu všechno. Poprosím vás, velice vám děkujeme za to, že nás podporujete i finančně. Právě proto můžeme třeba natáčet i mystické přednášky, protože samozřejmě, co se týče vysílání, když tady sedím na zadku, tak to není nic finančně náročného, ale když se jede třeba někam, když bychom jeli s tou Hanasar Blochovou třeba na Moravu do Podíjí, kde jsou taky pyramidy, které vystavila rasa obrů, tak samozřejmě je to o nějakém benzínu, je to o nějakém třeba i přespání, aby jsme tam mohli točit 2 dny a takhle. Takže prostě každá koruna je od vás je naprosto skvělá, je velice ceněná na to, aby jsme vlastně mohli růst a aby jsme jenom díky vám se tady tenhle ten rok vlastně všechno takovým způsobem zvýšilo a zvětšil se vlastně i to sledování a všechno, protože právě vy nás finančně saturujete a proto si můžeme dovolit třeba držet i tady to studio, kde můžeme ty zahraniční hosty a tak dále. Je to všechno jenom vaše zásluha, přátelé. Takže vám nesmírně děkuju. Samozřejmě, pokud byste chtěli, můžete poslat něco tady na číslo účtu. Pokud nechcete podporovat finančně, budeme velice rádi, když budete lajkovat. Zdá se, že je to blbina, ale opravdu je důležité, aby to video mělo co nejvíc lajků, protože ten YouTube to vnímá, že to je super a že prostě teda lidi to mají rádi a tím pádem nás tedy neustále servírují dál a dál dalším a dalším lidem. Takže a pokud někdo z vás náhodou není ještě odběratelem našeho YouTube kanálu, tak prosím, dejte si odebírat a klikněte si taky na zvoneček, abyste dostávali vlastně informace, že vysíláme, že budeme vysílat a vlastně, abyste nepřišli o nějaké to vysílání. Takže já si s vámi už tuto chvíli loučím. Opravdu jsem velice ráda, že jste vydrželi až do teďka. Určitě mnoho z vás se také bude potom koukat ještě ze záznamu, takže i vám děkuji, že jste vydrželi nebo vydržíte třeba při sledování toho našeho pořadu do konce a že nám dáte like a můžete i nasdílet třeba nejenom na Facebook, ale jsou i jiný sociální sítě, třeba Twitter a nebo na Instagramu, že se můžete taky zmínit, že třeba na nás koukáte. Takže přátelé, dobrou noc. Je to tedy velmi náročný vlastně úplněk, který by měl podporovat komunikaci, ale vzhledem k tomu, že Merkur je retrográdní, tak vlastně ta komunikace se tak nějak jako zastavuje. Takže je to takový protichůdný zvláštně, takže už ideálně je jít asi spát a tady ten čas prostě přečkat a třeba ani už s nikým nekomunikovat a užít si tu chvilku v té samotě a v tom klidu a v té pohodě. Takže dobrou noc a nechť vás provází síla k tomu, abyste byli šťastní.